Když potřebujete mít při nahrávání videonávodu nebo konzultací čistý zvuk, je určitě dobrý nápad pořídit si klopový mikrofon. Těch klopových mikrofonů je několik typů a nás teď bude zajímat, jak se liší podle typu připojení. Tak asi nejčastější typ připojení k běžnému počítači s běžnou zvukovou kartou je pomocí klasického jacku. A dejte si pozor, do počítače potřebujete většinou jack, který je označovaný jako TRS. Má jenom jeden tenhle kroužek. Naproti tomu do nějakého tabletu nebo mobilního telefonu spíš potřebujete připojit jack, který vypadá na první pohled úplně stejně, ale má tady ten kroužek navíc. TRRS. Jo, jsou tam dvě R-ka. No a když zvukovou kartu třeba ani nemáte, tak je docela dobrý nápad pořídit si klopový mikrofon, který se připojí rovnou do USB portu k počítači. Chová se to jako taková jakoby zvuková karta. Můžete si také pořídit různé redukce, které vám pomohou připojit klasický třeba klopový mikrofon TRS nebo TRRS přímo do iPhoneu nebo do iPadu. Na obrázku vidíte takovou redukci. No a když už ten klopový mikrofon máte, tak kam ho připojit? Já používám takovéhle nějaké polotričko nebo můžete košily a připojuje se buď do toho Včka nebo někam na klopu, nebo třeba i špendlíkem a měl by být zhruba 15 cm od úst. A nakonec jedna rada. Těch klopových mikrofonů je opravdu hodně moc, ale myslím si, že i ten nejlevnější za opravdu pár stovek vám udělá velice dobrou službu, rozhodně lepší než třeba nějaký integrovaný mikrofon v počítači.